Tak jdem. Takže dneska jsme potkali nedělní vodku. Co jsi potkala tady? Já potkala nedělní hovno. Já jsem potkal nedělní důchodce. Byla tam na koni. Potkali jsme nedělní babky a dětky. A nedělní psa. A nedělního psa. Ano, nedělní silnici a kamíky. tady říkáme nedělní slova. A věc. Nedělní. A je auto nedělní. Auto nedělní. Tady máte nedělní kanál. A house? House? Kanál Gran Canal. Atlamaň. Atlamaň. Tady jsem. Jo, tady. Tady jsem. Ale pomodlíme se. Majky a Šimy. Modleme se za ně, ať mají pytel plný trávy. Ať mají pytel plný peněz. A pytel plný hoven. A auto, jak je to zlé. Auto taky jede, to. Mike, já si prosím, a teďka nám zatancujeme. Bože, já vím, asi už tě to nudí, čumě Alešek svislí ksichty, to jim nějaký za chvilku přestalo bavit, ne, koukáš už jako ale to si zatancujeme. A možná